A dneska už se mnou řekneš? Co? V žádném případě to nikdy neřeknu. No, budeš to muset říct, mám na sobě tvoje McKenna. No. Můžeš si říct hola, amigos? Ne. Už to začít. Tak a řekneš to taky? Intro? Můžu ti říct hola, amigos, jestli chceš. Protože žádný amigos nejsou. Tak musíš aspoň se mnou klesknout. 3, 2, 1. Tři, dva, jedna. Ahoj, hrdečky! Jak už asi víte z předchozích videí, tak jsme byli s Education First v Ázii. Na začátku, když začneš říkat nějaké informace, bychom měli říct, proč vypadáme tak, jak vypadáme. Je to z toho důvodu, že je karanténa a my oba jsme se naposledy stříhali v únoru. Myslím, že to každému došlo. Každopádně, dole pod videem najdete link na katalog zdarma od IFka. A na takže... můj merch. Ne, najdete tam ten link, tak si můžete zažádat o katalog zdarma. A my už asi můžeme začít s videem. Ještě jsi neřekl vůbec, jaký video. Budeme jíst hnusný věci. Nebudeme jíst hnusný věci. Jak asi většina z vás ví, tak jsme byli s Education First na 3 týdny v Ázii, 2 týdny v Singapuru, 1 týden v Malajzii, kde tady tenhle ten nakoupil spousty sladkostí, nebo já nevím ani, jestli všechno to jsou sladkosti. Něco je třeba pití, možná tam jsou i nějaký slaný věci. Zkrátka jídlo, snad je to jídlo všechno, které teď budeme ochutnávat, protože většinu z těch věcí asi vůbec nemůžete potkat na nějakém evropském trhu nebo americkém. Ani nevíme, jestli to je jakoby přímo asijský, ale v Česku jsme to nepotkali a přišlo nám to zajímavý, teď jsme to... Takhle, prostě on to vybíral podle TikToku, co viděl na TikToku, co tam lidí. Nejsme si jistí, jestli něco z toho už není prošlý. Vlastně je půlka května a my jsme tam byli začátkem března, nebo ne? My jsme tam byli prakticky celý březen, ale tohle se kupovalo tak v půlce března, takže je to 2 měsíce, takže asi by to nemuselo být prošlý, ale... Ale je tady jedna věc, kterou jsem otvíral už v Malajzi a myslím, že to už nebude úplně jedlo. Já jsem se letl toho, že už je prošlý, ale to je datum výroby. Ještě na začátek řekněme, že oba dva... Na sobě teď máme můj novej merch Amigo Apparel kolekci, která vlastně se dneska launchovala. A dole v popisku bude link. To vystřihnu. Tady jsou všechny věci, které jsme si dovezli. A jak Lubomír říkal, nevím, jestli si dejí ty věci ještě vůbec jíst, protože věci, co měly být v lednici, tak jsem dal do lednice až po tom měsíci a půl. Takže ty bude jíst, Luboš, já se dám ten zbytek. Já bych začal tím, co už jsme ochutnali, protože musíme se přiznat, že už některé věci jsme ochutnávali na TikTok, takže... A je to nechutný. Já jsem myslel, že to bude takový jiný a je to strašně nechutný. Jsou to tyhle ty věci, co lidí na TikToku asi, on říkal, že tam viděl furt. Je to vlastně nějaká tekutina, takový želé, který je vyloženě v plastu, to se nedá vůbec jíst, ne? Tady tohleto. Ne. Já přemýšlím curry, protože já už jsem 2 příchutě ochutnal, ale tohle já už si nepamatuju ani, jak to jsem ochutnával. Já jsem si myslel, že jsem měl právě tohle. Jo? Tak si je ten grape, počkej, já to půjdu umít rychle. Já už jsem to stejně nalízl. My jsme ty věci kupovali zrovna, když byla v Ázii korona, takže radši to půjdu umýt. Já jsem to už olíznul. A to se má odstřihnout nebo odtrhnout nebo... Ne, to musíš toho žeho kousnout. Já je vlastně, no ale vystříkne. Děláš jak kdybys tady uklízel někdy. V tomhle bytě prakticky nikdo jiný než já neuklízí, jo? Je jasný, kdo tady uklízí, kdo tady vaří a kdo... On tady... Tak se snaž, aby to nevystříklo. A zasviníš si oblečení. No a co? Děláš, když jim na sobě něco podstatného. 3, 2, 1. Tohle je jediný, který jsem neměl snad a ten není tak hrozný. Já to jakoby nedokážu jíst, protože mě prostě nechutná, kdyby to bylo k jídlu. Mně to přijde takový strašně umělý
Já jsem trošku do hrníčku. Já bych teďka šel... Něco dobrýho teď. Tak můžeme jít na tohle toušek, co už jsem otevřel v Malajzii na ostrově Teoman. Takže tohle by měla být nějaká malajzijská specialita, bylo to strašně drahý. Tohle to stálo asi 200 na naše. A je to, že salted egg fish skin. Takže by to měla být rybí kůže ve vajíčku. Něco dobrýho teď. Mělo by to být spicy. No, já celkově nesnáším ryby a nejím ryby vůbec, takže se trochu bojím toho, ta je chutí jako. Mě to docela chutnalo, chutná to jak český škvarky. Škvarky? Mhm. Jakože necítíš tam rybu? Ani ne, ale spíš je to spicy, jak já už jsem vám říkal, tak pro Lubomíra je spicy i sůl. Není takže... pro mě spicy i sůl, ale prostě nevychutnávám si spicy jídlo jak on. Cheers. Mě prostě chutná. Jako není to špatný, ale jak říkali, to spicy prostě hodně. Jakože tohle už je hodně jako spicy. Hodně spicy to není. Jsou prostě takovýhle cucky rybí kůže ve vajíčku s nějakým kořením. Nechutná to vůbec jak ryba, fakt to chutná jak škvarky. Hmm. Jak jenom prostě tuk. A na to, že to je 2 měsíce otevřený, tak je to docela dobrý. Bylo ještě v letadle a kde možně. Jak se dostal virus do Česka? Jo, tohle to, tohle je klasická asijská věc a tohle je fakt dobrý. Ale vypadá takové tak nudně. Ale všichni z toho dělají strašně, co dělají tady tyhle ty asijský speciály, tak všichni byli, to je fakt dobrý. Tohle najdete i v Česku, podle takovou tu tyčinku namočenou v nějaké čokoládě. No. A vůbec to fakt jak jahody, úplně jak čerstvý jahody. No čerstvý. Ne, ne, začmuchej, pořádně. Vypadá to jak prskavka. Je to takový, co jsem čekal. Nuda. Normální tyčinka. No, dám si ještě jednu. Ty to nepotřebuješ. Nevím, co na tom všichni vidí. Teď bych sem šel na tu druhou věc, kterou už jsme měli. To vypadá jak takový ty Božkov panáky, co si koupíš v trafice. Ty jsi někdy kupoval? Ne. Sure. To mě neudělám. Znovu kousu. Už to máš? No, ono to, pořádno mi to vlaze jakoby z toho ten, když to se snažím jako to sílou otevřít. To je takhle jakoby želatina v kalíšku. Si vidíte, jak to leze ven. Menstruační kalíšek. Šiš. To je pěkně hnusný. To je jak to první, to je nechutný. Fuj. To, vůbec to jako nechutná, kdyby to mělo být k jídlu. To bylo fakt hnusný. Proto já ty želatinové věci nemám prostě rád, protože je to vždycky hnusný a teď chci tohle. Bika Honey Crab. Jo, a flavored crackers. To je taky z Malajzie a to jsou nějaký crackery nebo křupky, co mají příchuť kraba s medem. A tady mají přímo obrázek jako kraba, jak se na něj leje jako med. Ne. Ten si je pěkně nechutný, dívej. Proč mi ukazují tady to roztrhní, když ho roztrhnout nejde. Nemá žádný smrad, ne? Má. To je rybina taková. Pak jak škyblecenejte na nějaké hnusné pláž. Já jako normální tu rybinu moc nemusím, má tohle dobrý. Tak to je odporný. Co zabaguje? Tohle je 0 z 10 hrdliček. Ty jsme mohli něčím spláchnout. Tohle je nějaký herbal tea, to je taky z Malajzie. Jibao. Je tam asi 15 ingrediencí a vyčtu z toho jenom, že to je z vody a z cukru, takže... Kola? Teď jsem říkal, že to je herbal tea, tak může být kola. Nějaký bylinky v tom, to hodně cítit, ale nevím jaký. Je to takový sladký čaj. Mě nebude chutnat, že? Ne, je to jak když si koupíš bubble tea. Bubble tea? Mhm. Takový hodně sladký medový čaj. Ne, je v tom nějaká bylenka, hrozně silná. To mi nevadí. Ne, celkem jo. Už to nežer, pane bože. Přestaň, co dál? Vypadá to vážně. To jsou takový sushi. Vypadá to jak z rýže. Z rýže, jak kdyby to bylo... Makanan, ringan, mama. To vypadá prostě, jak kdyby ta rýže, smažená rýže asi, tlapená nějakou směsí, pro mě cukrovou. A nechápu, proč má tak radioaktivní barvy. Hashtag natural. To je tak korona už. Smrtí to jak plast. To je ten obal. Ono to podle mě spíš samo o sobě nebude mít žádný jako pach.
Žlutá je mi nesympatická, ne. To jsme ty. Já nechci žlutou. Slyšíte to? Já si myslím, že to bude jako měkký, jak kdyby spojený nějakým medem, a ne jako... God help me. Jaj, to nebude dobrý. Tohle ne, za dva týdny mám jít do zubaři. To mi díra, mi to poteče na nohy. Jolo. Neříkej mi, že jsi nečekal, že to bude sladký, jako. Já jsem čekal, že to bude sladký. No já jsem také čekal, že to bude sladký, ale není to sladký. Ono to je bez chutí úplně. Je to prostě sušená rýže nějaká. Je jenom obarvené, že to nemá žádnou sladkou. Že jsi to ještě nějak upravuje, myslíš? Jako, že se na to... Já chci spat ty krabíky. Jestli si jako na to mažou třeba nutelu nebo něco? Nevím. Ta slina v tom. Tak zkusíme toto? Vždyť to je to samý, co jsme měli akorát ve velký. Ale tyhle jsou výborné, tyhle úplně miluju. Jsou úplně skvělý. Jakou chceš barvu? Já chci zelenou. Ta bývala kiwi, tu jsem si dával, akorát jsem si dával nějakou jinou značku. To se speciálně serviruje. God help me number two. Potřebuješ tomu lžičku? Já ti říkám, že se to speciálně serviruje. Oh, hezky voní. Úplně flashbacky do Singapuru. No hodně jako uměle to voní. Hm? Že hodně. Nechtěl by ne, když máš umělej nos. To neříkej, ještě není vydělaný. Oh. Oh. Počkej, v čem to bylo, v jakým? Flabber. Ten film, jak tam je ten umělej sliz, co má tu inteligenci vlastně, ne, a jak tam lítá po té místnosti. Ne, nějaký dort v nějakém filmu byl takhle úplně rozkejlený, ale v nějakém jako filmu, který viděli i starý lidi jako ty, jako ne, žádnej novej. Mají v každém americkém filmu mají tohleto. Ale úplně tam bylo něco s tím spojený právě. Jestli víte, napište to do komentářů. No, tak jak se to servíme. Teď to jíst nebudu. Bacha, to nesklouzne. Já se snažím. To musíš jenom vcucnout, to nemusíš jako se do toho zahryzávat. Tohle je 10 hrdiček, to naprosto milu, to jsem jedl každý večer jako 10. To je strašně nechutný. To můžu doporučit, je to umělý. A ve finále to nemá jako žádnou reálnou chuť, je to strašně. Já tyhle ty slizy věci hrozně nemám rád. Hello Panda, budou nějaký to, čokoládový ty. Tohle jsem taky viděl u spousty lidí, kde videí. Biscuits with chocolate flavored filling. Tak. Chtěl jsem vám říct, že takhle velký je to balení a těch sušenek je tam tolik. To je třeba třetina toho balení. To je jak ty jsi taky jedno obrovský balení, ale tady vevnitř je tam nic. Au. Ty vole, teď jsem to sebral! No jsou takový pandy na to. Já tam nemám pandu teda. Otoč to! No furt to nevypadá moc jak panda. Tak jim to ukaž, já tady mám to rozpitou. To je nechutné. Taková ta nedobrá čokoláda v tom je. Já mám dobrá čokoláda. Já si vezmu zpátky své kraby. Ne, jakhle sušenka, jsem prostě čokoláda. Logicky. Tohle je zatím jediná věc, co mi tady chutnala. No on to vypadá jako paní hlava, koukej. Či neměli bychom dotočit to video? Ne. Neber mi to zase! Ty mě to připravuješ o veškerou radost mého života. Víš, please. Poslední. Viděl, co to je? Ne. Prosím vás, tohle jsem kupoval na benzínce, když jsme jeli taxíkem do Kuala Lumpur. To úplně poslední věc z těchto věcí, co jsem kupoval, je taky speciální. A to protože jsou to bonbony z durianu. Pokud nevíte, co je durian, tak se běžte podívat na moje předchozí video. Bezkrátce je to tak šíleně smradlavý a nechutný ovoce, že je vyloženě v Singapuru zakázaný. Vy ho nesmíte prostě na veřejných místech, jako je třeba metro nebo škola, jíst. Vy ho tam nesmíte ani mít. Vy ho nesmíte mít třeba ani v tašce, protože ono tak strašně smrdí a je tak strašně nechutný. Buď ho lidi nesnášejí, nebo ho milujou. Někomu to úplně smrdí jak úplně hnící maso. No ono to je, ono to má i texturu jak hnící maso. A někomu to prostě voní jak to nejsladší ovoce. A jakože já jsem tak mezi, mě to smrdí jak kyselý zelí a já mám kyselý zelí rád, takže mě to jakoby nevá. No a já nesnáším kyselý zelí, takže... Je to hodně špatný? To je přesně ono. Na zdraví! A oni jsou ještě tvrdý, to jsou pořádný. Dívej. Je to...
Já chápu, že vy si prostě myslíte, že jsme drama queens, ale dokud jsem já nepoznal durian, tak já sám jsem si nedokázal představit něco, co tak jako šíleně smrdí. Já jsem nevěřil, že něco tak šíleně prostě může smrdět. Ono je to i ve dvojitým obale. Prostě si to vygooglete, ale podívejte se na nějaký video. Ale stejně to nepochopíte prostě, já jsem taky googlil, ale dokud jsem to prostě neskusil, tak jsem to... Můžík celý. Tyve. Na, na. To chutná úplně přesně jak ten čerstvej. Pojďte, fakt jak nějaký smradlavý ponožky. Ne. No a to je všecko. No, to furt mám na jazyku. To se s váma drží hodně dlouho. To je všechno. Můžete to dát. Přestaň. Každopádně doufáme, že se vám video líbilo. Určitě pokud budeme ještě někam cestovat, tak to můžeme zkusit znova. Uvidíme, kdy budeme moc cestovat. Pravda, no. Příští ochutnávka ze Slovenska. Každopádně nezapomeňte dát. To spadl ten sliz, že jo? Do svíčky. Ukončit to už. Pokud se vám teda video líbilo, nezapomeňte dát like. Zčekněte naše Instagramy, Twittery, TikToky. A my se vidíme u dalšího videa.